Existuje časopis, který jistě všichni znáte, a který vyšel v listopadu 2010 loňského roku, pokud se nemýlím, také ve slovenské verzi. Je to časopis Forbes, je to časopis renomovaný, je to časopis, který se zabývá těmi zajímavými i největšími biznesy. Není náhodou, že samozřejmě v prvním čísle citoval i Mediář.cz a ten přinesl v tom prvním čísle, o kterém jsem mluvil, velice zajímavé srovnání. Groupon, který můžeme označit za praotce toho hromadného nakupování, nebo jakkoliv jinak, jak chcete, je vlastně alespoň podle té statistiky časopisu Forbes, nejrychleji rostoucím biznesem, alespoň ve srovnání tedy s těmi opravdu signifikantními, které vznikaly v minulých rocích i desetiletích právě v té technologické oblasti, ale nejen v ní. Vidíte, že první miliardu dolarů na prodejích dokázal generovat už do 2 let, do 2 a necelého půl roku navíc od svého vzniku, zatímco jeho samozřejmě větší už konkurenti, těm to trvalo mnohdy až 9 let. Vidíte, že samozřejmě je to spojeno i s nějakou kvalitou a rozvojem nebo stupněm rozvoje technologické platformy nebo vůbec toho prostředí, toho ekosystému, jak se dnes moderně říká, v kterém se tyto firmy pohybovaly. Nicméně je to fakt, že ten růst byl opravdu raketový. České slevové servery, které začaly nastupovat loni v dubnu a vlastně za nějaký 3/4 rok, to znamená do dneška, jich je na 200, tak vstupovali do velice zajímavého prostředí a velice příznivého prostředí. Studie Geviusu nedávná, která se zabývala e-commerce, tak ukázala, že nejenom, že téměř všichni, tak nějak zdánlivě zobecněno, na českém internetu už mají zkušenost s online nakupováním, ale právě nižší cena je to, co je nejvíc motivuje, aby právě na webu nakoupili. A také mluví o tom, že pokud by ty ceny byly ještě nižší, tak samozřejmě by nakupovali na tom webu ještě častěji. Tak, a tady už se dostáváme tedy do nějakých konkrétních případů. Samozřejmě Slevomat je zde zastoupený Tomášem Čuprem, kterého jistě nebudu muset představovat potom, se dal dohromady, řekl bych, velice záhy, v podstatě nějaký půl rok po tom svém startu, i s těmi největšími poskytovateli obsahu. Tady vidíme například tu ženskou část z jinak seriózního deníku Mladá fronta dnes na webu, vlastně nejserióznějšího českého portálu. Tak tady vidíte, že opravdu jedni z těch největších mediálních domů velice záhy poznali, že pokud spojí svůj obsah nebo své uživatele, svůj traffic, tak jak se moderně říká, se zajímavými nabídkami těch slevových serverů, tak mohou vlastně vydělat obě strany. Tady jsem si dovolil ilustrovat, jak jednoduché je pro obrovský a téměř největší mediální dům vstoupit na ten trh a ilustrovat také to, čemu se říká v podstatě nulová bariéra vstupu na ten trh. Čili tady vidíme nějakou zřejmě jenom přes málo nocí tvořenou nabídku. Vidíte, že je to agregátor Sleviště, který má zřejmě založený nějaký facebookový profil, respektive stránku, a který se začal nabízet na webtrhu, pokud se nemýlím. Vidíte, že je skutečně jednoduché přebít ty nabídky, které se tam objeví, a pokud jste mediální dům, nemusíte vlastně to ani prozrazovat na začátku. Můžete jenom se skrývat za nějakou přezdívkou, nebo to nám pak možná zde zástupce Ringeru může ještě přiblížit, ale můžete být v podstatě za málo peněz velice rychle vítěz. Tady to nestálo ani 20 000 korun a už jsme měli na trhu nového hráče, na trhu slevových serverů. No a tady vidíte, jak se to pak prozradilo, nejenom samozřejmě pro ty, kteří už si dřív vyhledali, komu tedy ta doména patří, ale i pro ty, kteří třeba se těmito slevovými servery a vůbec internetovými tématy vůbec nezabývají a jdou spíše po tom analogu nebo offlineu.
Přidávají se další menší provozovatelé, tady vidíme, pokud se nemýlím, jde spíše o agregátor, který ale samozřejmě, nebo která ta nabídka, když to provozovatel vlastně ty je také z té nabídky, která je vlastně velice snadno dostupná a kterou lze snadno na ty stránky zavést. Tak, tady jsem se dovolil jenom pro představu těch serverů, kolik je. Vy vlastně ten seznam i ta další fakta dostanete v tomto nádherném, krásném, unikátním reportu, který jsme slibovali už v té pozvánce. Dáme vám ho spíše až po skončení akce každému, kdo má ten slušivý puntík na sobě, abychom také udrželi jakousi zajímavost těch přednášek a toho, co budeme ukazovat tady před vámi teď. Tak, kam jsme se dostali za ten první rok? Jsou to velice, řekněme, orientační odhady. My jsme o tom vedli v uplynulých dnech docela vzrušenou diskuzi, jak s agregátory, tak vlastně v reakci na to i se zástupci těch největších serverů. Někteří neměli vlastně problém říci, kolik jim to podnikání zhruba vynáší. Někteří zase zcela logicky namítají, že taková čísla vůbec nemusí zveřejňovat a mají pravdu. A proto než třeba najdeme v tom obchodním rejstříku účetní závěrky těch jednotlivých firm a budeme mít tu trpělivost si jednotlivé ty údaje vyhledat a porovnat, tak nabízím k diskuzi spíše, než že by to bylo nějaké ostré, tvrdé tvrzení těchto čísel, tak nabízím to, co jsme vlastně pozbírali z těch informací a z diskuzí po trhu, jak tedy s provozovateli serverů, tak s agregátory. To, na čem se shodují vlastně ti přední hráči na trhu, je to rozmezí 350 až 400 milionů tržeb za loňský rok. Trošku měkčí číslo v tomto ohledu je zhruba 0,5 miliardy ušetřených peněz. To ušetřili jsme dali záměrně do uvozovek, protože samozřejmě pokud je to sleva, tak ty peníze jsou tak trošku ve vzduchu. 5000 nabídek, možná to bude víc, možná ne. Dali jsme zkrátka z dostupných zdrojů toto číslo a minimálně 800 000 voucherů podle našich orientačních propočtů bylo to číslo, které se protočilo vlastně na těch slevových serverech za ten loňský rok, respektive 3/4 rok první. Průměrná sleva v podstatě polovina toho, co ty slevové servery udávaly, jakože je ta celková cena. No a dokonce taková kuriozita, i když možná ne už taková, po tom, co se bavíme o tomto zcela novém vzniklém segmentu, je to, že minimálně na 20 různých serverech jste mohli využít i 100% slevu, kterou jistě provozovatelé nechtěli zadarmo.